Ahoj, já jsem Jakub, jsem lobista. Občanský lobista. Součástí mé práce je vyznat se v politice a především v chodu parlamentu. A jestli si myslíte, že je parlament žvanírna, tak máte pravdu. Část lidstva přišla na to, že spory o společenská pravidla tu budou vždycky. Do vynalezení parlamentu jsme se tak kvůli jinému politickému názoru na správná pravidla mlátili k jemu po hlavě. V parlamentech se teď souboje rozhodují hlasováním mezi zvolenými politiky. Než se ale politik rozhodne, jak bude hlasovat, ujde tenhle jeho hlas dlouhou cestu. Z televize známe obrázek politiky jako žvanění u pultíku. To ale není ta pravá politika. To je jen soutěž o královnu krásy. U pultíku se politici obhajují před veřejností a nakonec finálně hlasují. O tom, jak budou hlasovat, se ale rozhodují jinde a jinak. Důležitá jsou dvě místa, politické strany a výbory. Politické strany jsou skupiny politiků, kteří nosí stejný dres a kteří mají na společnost a potřebná pravidla podobný názor. Zvolení politici se tu radí s ostatními politiky v kruhu přátel a naslouchají názoru svých voličů. Výbory jsou skupiny menšího počtu zvolených politiků, které kolegové v parlamentu pověřili zabývat se určitými oblastmi podrobněji. Jedni se zabývají zemědělstvím, jiní obranou, jiní zase digitalizací. Mají ostatním témata předžvíkat a vyslechnout si na něco nejvíc různých názorů. Jak od politických soupeřů, tak také od lobbystů a široké veřejnosti. Ona totiž představa, že každý politik musí rozumět úplně všemu, je bláznivá. A představa, že když něčemu nerozumí, tak si to před hlasováním mám pořádně nastudovat, ta je bláznivá taky. Představte si, že byste každý den v roce skládali zkoušku. Jednou z archeologie, po druhé z jaderné fyziky, po třetí z výroby piva. Zatímco na výrobu piva byste studovali jako diví třeba celý týden, zkoušku z jaderné fyziky byste si nechali poradit od kamaráda, který jadernou fyziku umí. A takhle toto funguje. Dělba práce. Intenzivní a náročná jednání s kolegy politiky, odborníky a lobbysty o tom, co je správně a jaká pravidla mají platit. A nakonec zkouška, protože nějaká pravidla platit musí, jinak se vrátíme ke kývům. Jestli jste se doteď při pohledu na prázdné lavice v parlamentu rozčilovali, že politici za ty prachy ani nechodí do práce, doufám, že už chápete svůj omyl. Sedět v lavici a mávat tlapkou, to není to, za co je platíme. Skutečně pracovat by měli jinde. A to by mělo být vidět. My v rekonstrukci státu lobujeme za to, aby politici při zkoušce mysleli i na občanské zájmy. Protože abychom se ke kým zase nevrátili, nestačí jen postavit parlament. Kromě diskuze je zásadní také existence férových pravidel, jejich vymáhání a nezávislá kontrola. O tom, jak politiky kontrolujeme, si povíme příště.